jako neformální, jo? Absolutně. Tak to já si nějak Takže ahoj, já jsem Radim Hladík. A tohle je místo, kam já velice rád chodím, protože tu dělají dobrý kafe. A kromě toho, kromě spousty dalších kytar, aparatur a takových věcí, oni i kytary vyrábějí pod značkou Lee Hooker. Tohle je jeden z posledních výrobků a je to opravdu dobrá kytara. Normální, že jo, Stratocaster, ale hardware je velice dobrý, špičkový, snímače Rollar, americký, zamykací mechaniky, elektrika je klasická, Stratocaster, ale hlavně dřevo, protože ono to hraje krásně i bez elektriky. A to je základ, protože kytara, kromě toho, že se vyrábí zvuk ve dřevě, nic jiného ne. Ciao!